Nazdárek lidičky, u tohoto videa vás vítá Zíl a tohle je hra Dungeons and Dragons Neverwinter. V tomhletom videu bych vám chtěl ukázat, jak hra vypadá, jak funguje, chci, abyste zjistili, jestli se vám hra líbí a jestli případně stojí za vaše za peníze ne, protože je zadarmo, ale rozhodně za váš čas. Toto video natáčím už podruhé, protože když jsem ho natočil poprvé, tak jsem potom zjistil, že jsem celou dobu měl vypnutý mikrofon, což bylo trošku tragické zjištění, takže jdeme na to znovu. Postavu jsem si smazal, protože vám chci ukázat, jak hra vypadá od samého začátku, od tvorby postavy, takže jdeme na to. Je tady video. Video je krásné, video je opravdu nádherné, ale z technických důvodů ho přeskočím, protože je opravdu nepřirozeně dlouhé. Tak jo, jsme tady. Tvorba rasy. Tady je ta pravá zábava a myslím si, že tohle je jedno z největších lákadel celé hry. Rasy jsou tady sice rasy, které jsou známé, ovšem. Myslím si, že to je velmi prakticky a krásně uděláno. Máme tady samozřejmě člověka. U všech ras si můžeme vybrat muž, žena, což je v některých hrách nejde. Stává se, že občas některé rasy mají třeba jenom mužské povolání nebo teda mužskou rasu nebo sakra, mužské pohlaví nebo třeba jenom ženské pohlaví. Tady to samozřejmě jde všude. Máme tady napůl orky. Nevím, proč tady nejsou kompletní orkové, asi jsou záporáci, nevím. Máme tady každopádně poloviční orky. Máme tady trpajzlíky. Jakési drow, absolutně nevím, co to jsou zač, působí na mě trošku jako temní elfové, nevím přesně, neznám RP hledisko, neznám příběh této hry. Každopádně působí na mě jako tak trošku temní elfové, jsou temní a mají špičaté uši, takže by to mohlo tak být. Poté tady máme lesní elfy, ti jsou mi hodně sympatičtí, působí tak jako lesní elfové mají působit, podobně jako další elfové třeba Dragon Age. Poté tady máme poloviční elfy, to jsou jakýsi kříženci samozřejmě těchto elfů a lidí, bych tak typoval a asi tak bude, tady to je někde napsané, ano, elf, ne, aha, tak počkat, tak lidí a half elfů, teda polovičních, ne, kecám, half elfové, elfů a lidí, ano, výborně, trošku jsem se do toho zamotal, trošku jsem se to spletl, omlouvám se, každopádně jsou to kříženci, poté tady máme hobity, nebo půlčíky, můžete jim říkat, jak chcete, potom jakési tieflingy, což jsou podivní čerti. Nelíbí se mi tato rasa, abych řekl pravdu, tato rasa se mi opravdu nelíbí. A nakonec tady vznešené elfy. Vznešení elfové jsou samozřejmě něco podobného jako tady lesní elfové, s tím rozdílem, že lesní elfy si spíš představují jako lovce s lukem, zatímco vysoké elfy spíš jako, nebo chcete-li, vznešené elfy jako kouzelníky. Já si pro účely tohoto videa zvolím polovičního elfa, protože za mě působí opravdu pěkně, je to napůl takový, že vznešený a napůl člověk silný. Což je pěkné, beru si člověka z praktických důvodů, rád se s postavou stotožním. A teďka začíná zábava. Opravdu velká zábava. Máme tady na výběr totiž povolání. Rogun, což je rogue, by se to mělo číst teda rogue, což je něco ve stylu Diva, Asasina, určitě znáte z jiných MMORPG her, záležitost rychlíka, dvě díky prostě, jednoduše rychlý útok, zabít zezadu a zmizet. Poté tady máme klerika, což je léčitel, nic extra, teda není nic extra, ale nic, že co je nového. Wizard, klasický kouzelník s tím rozdílem, že tento wizard nemá hůl, ale jakýsi orb. Dále Ranger. Ranger je samozřejmě klasický lučišník, bojovník na dálku, typicky bych řekl takový lesní elf by tohle to měl být. Samozřejmě každá rasa může být každé povolání, aspoň myslím, to samozřejmě nevím jistě, protože jsem i předtím v tomto videu hrál polovičního elfa. Nakonec tady mám Weapon Fightera, což je bojovník s obrovskou kolejnicí. Já tomu teda říkám kolejnice, on je to prý je to teda meč, no, jako mně to přijde jako kolejnice křížena s mostím, ale je to prostě prý meč, který je asi nemožné udržet. Ale dobře, jdem dál. Poté tady je Guardian Fighter, což je klasický Guardian, samozřejmě meč štít, teda ten meč už aspoň vypadá jako meč. No a samozřejmě povolání, které teprve přijde, možná jich bude víc, možná asi celkem bych řekl 9, možná, tak by to místo asi odpovídalo. Já si samozřejmě zvolím co jiného než kouzelníka, tedy Wizard. A continue. Teďka tady máme, tohle to je věc, která mi připadá trošku nepraktická, protože tady jsou atributy. Jak tady můžeme číst, tak pro Wizarda nebo pro čaroděje nejdůležitější, nejprimárnější je inteligence a sekundární, taková druhá nejdůležitější jsou wisdom a charisma. Co se mi ale nelíbí je, že vlastně mám tady inteligence a můžu zde překliknout, jestli to plus 2 chci nastavit do wisdom nebo do charisma. Já stanu do wisdom a dále klikám sem. A ono se mi to prostě přenastavuje různě náhodně, což je podle mě trošku divné. Já budu klikat tak dlouho, že dokud mi to nebude vyhovovat, což znamená nejvyšší inteligence. Myslím, že více než 18 jsem tam v životě neviděl. Takže OK. No a teďka tvorba samotného vzhledu. Já si zvolím něco asi v tomhle stylu. Počkat, klikanec sem, no tak. A dáme tohle.
A je to opravdu hodně podrobné. Musím říct, že v této hře je tvorba postavy velice podrobná. Máme tady tvar hlavy, což já se s tím nechci moc zdržovat, jo, protože tohle bude opravdu ukázka hry. Rozhodně nechci na tohle natáčet více videí. Necháme si tohle. Vlasy, zvolíme si nějaké, opravdu se nebudu zdržovat. No takhle ne, tyhle nechci. Tohle je dokonalá ukázka toho, co nechci. Ale líbí se mi v celku tyhle. Proč ne? Jsou zajímavé, jsou dlouhé. Dlouhý vlas patří mezi nás, že jo? Moment, ještě barva vlasů. Barva vlasů nějakou světlou. Jsme elf. Tak proč ne? Oči. Oči si dáme obyčejné. Líbí se mi, že můžu třeba obarvit jen jedno oko. Proto zajímavě. Každopádně si nechám normální oči a dám jim zelenou barvu, to je prostě můj takový podpis. Já si tak podepisuju, všechny své postavy jsou prostě zelenou ocí. Obočí. Obočí se mi líbí klasické, mám tady tři možnosti, dáme si klasické obočí. Barvu si dáme opět bílou, aby to trošku ladilo z vlasy. A fousy. Jelikož jsem poloviční elf, tak si myslím, že fousy by mu úplně neslušily. Dále máme tady, můžeme vypadat jako naprostý stařec, což nechci, já chci vypadat mladě. Tetování. Jo, to je ten problém. Já nevím, jak udělat, aby tetování bylo vidět. Předtím se mi to povedlo, teďka samozřejmě jsou jakési světle, nevím. Ano, haha, teďka jo, parada. Takže tady můžu změnit barvu tetování, fajn, dáme si ho tmavé. A tohle vypadá dobře, to se mi líbí. To se mi líbí, hoho, okay. Ale nebudeme to dávat, protože elf by neměl být kompletně podle mě potetován. Stačí třeba něco takového, ne. Jo, tohle je dobrý, tohle se mi líbí. Fajn, jizva. Jizvy nechci, jelikož na tetování to by kazilo. A potom tady máme slidery na obličej, s tímhle se opravdu nechci zdržovat, to mi omluvte, ale pro účely tohoto videa se nebudeme štvát se slidery. No a dále postava, tady můžeme trošku zrušit armor, ovšem, no, pokud se na tohle dívají nějaké holky, tak aspoň mají důvod. Tady máme samozřejmě klasicky nějakého heavyho, nebo jakože těžkého chlapka a hubeňoura. Nechci ani jedno, mně se líbí ten klasický, proč ne? Ukážeme si ten výbavu, protože sakra nechci se dívat na naháče. A continue. Tady si můžeme vybrat něco jakože nějaké přesvědčení, nějaká víra, nevím jestli je škola nebo něco v tom stylu, nevím jestli tyhle ti proti sobě bojují, je toho opravdu hodně, jak si můžete vidět. Nevím přesně, co kdo vyznává, nějak jsem se o to opravdu nezajímal, ale vím, že tyhle ti vyznávají měsíc, tak jsem si to jakože nějak četl lehce, což je mi sympatické, takže OK, proč ne měsíc. A jdeme dál. Pojmenujeme si postavu, originálně si pojmenujeme Zíl, proč ne? A můžeme začít dobrodružství. Jupi, jsem level 1, jsem tohle frajer, dokázal jsem udělat level 1 už po tvorbě postavy. Což je vlastně v každé hře. OK, načítá se nám hra. Máme tady video, ovšem, já ho přeskočím. Mám pocit, že je to moc hlasité, omlouvám se. Ne, ani by nemělo být možná. No doufám, že to nebude nic tak zásadního. Každopádně, OK, jsme ve hře. Vypadá to jako, že bych měl na sobě pyžamo. Trošku divné. Co se týče grafické stránky, tak tato hra není žádný zázrak, abych řekl pravdu. Je to takové. Mám zmačnout F, OK, zmačneme F. Moment, co jsem to udělal, nechci, nechtěl jsem řekl G, F mám zmačnout. Jo, ale přijdu k tomu chlapkovi. Tady nějaký jiný hráč, OK. Pokecáme s ním, proč ne? Akorát nevím přesně, co tady teďka dělat, protože. Ještě jednou F. Já s ním mám pokecat asi víckrát, prostě budeme klikat. Jakmile se nám objeví něco nového. Něco, co můžu dělat jinak. Očividně nevím teďka. Dobrý, jo. Necromancer Valindra is assaulting. Being attacked by a Dracolich and then nearly drowned is quite a shock to the system. No tak, Neverwinter is my home. To jsem dělal poprvé, když jsem tohle hrál. A mohl jsem pokračovat, co král, nevím. Moment, je tady nějaká, jaké jsou moje možnosti? Teď jsem se trošku ztratil. Jo, a paráda, už by to mělo být. Ne, není to. Sakra s tím. Ono to tady jsem se vždycky trošku seknul, nevím, kdy mě konečně ta hra pustí dál. Okej. Okay. Budeme prostě klikat. Možná, že bych trošku odešel. Každopádně tam mám potom najít výbavu, tady v těchto místech. Ale, já se nejdřív musím dostat přes tohoto týpka, což je trošku nepříjemné. No tak, mu se mnou, chlape. No tak co je? Bude to? Neverwinter is my home. Jo. Musím si vybavit zbraní, což je super, ale ono mě to momentálně nechce pustit do fáze, kde bych si ji mohl vybavit. Což opravdu není moc vtipné. No tak. Ah, paráda, konečně. Dobře. Takže teďka se můžu vybavit. Přijdeme k této bedně a vezmeme si, co tady prostě leží. To znamená lehkou výbavu. OK, chceme to, protože přiznejme si, vypadám trošku vážně jako v pyžamu. Jo.
Teď už to vypadá, že jsem si na tu pyžamo aspoň něco oblíknul, takže to není úplně nejhorší. Další bedna, kterou vybereme, vybrakujeme a v ní najdeme orb. Výborně. Orb si taky nasadím. Tak. A půjdeme tam, kam nám ukazuje hra. Doufám, že to není opravdu moc hlasit, to by mě trošku mrzelo. Když mašu alt, tak se můžu pohybovat, výborně. OK. Fajn. Pochopil jsem, dobře. Už mi to hra nemusí ukazovat, tuhle tu části už jsem trošku se mi zamotal vázek, tím, jak rychle mluvím. Tohle části už jsem si několikrát prošel, takže myslím si, že už asi trošku chápu, co mám dělat. Přijeme k ohni, teďka to nějak vyklikneme, OK. Parada, zjedeme tím s tímhle týpkem, uděláme quest. Complete. A vezmeme si další, proč ne? Tak, ještě jednou. Accept, výborně. Tak teďka je mým úkolem zabíjet, což je pěkné. Máme tady možnost teleportovat se, což funguje trošku jako, jestli znáte v Guild Wars, takový ten úskok. Dvakrát zmáčnu šipku někam a on prostě uskočí. Funguje to úplně stejně. Samozřejmě samotný bojový systém je tady podobný jako ve hře Terra Online. Máme zde klasicky, klasicky, není moc klasicky, máme zde non-target systém, kde prostě jednoduše musíme zamířit a tam střílíme. Což je podle mě výhoda, mě se tenhle ten systém hodně líbí. Ale tato hra obecně mě nějak extra nepřesvědčila, protože má tu nevýhodu, že je od Cryptic Studio, což pro mě znamená, že hra vypadá skvěle na trailerech, vypadá skvěle na gameplay, vypadá skvěle v podstatě úplně skvěle všude. Oni si totiž dokážou udělat tak, aby ta hra působila dobře, ale po několika hodinovém hraní zjistíte, že je to hra opravdu nudná. Což, přiznejme si, není úplně super. Není úplně super přístup, ale uvidíme, třeba tato hra bude mít trošku jinak. Tímhletím způsobem mě vlastně Cryptic Studio zklamalo například u Star Treku Online nebo u Champions Online. Nebo i u dalších her, myslím, co jsem takhle hodně hrál. Zvedneme tohle chlapíka, pojď nahoru. Samozřejmě hra může být postupem času zabavnější, to nepopírám. Ale upřímně řečeno, já moc nemám na ten přístup, kdy hra je zábavná. Kdy vám někdo řekne, že hra je zábavná až třeba po 20 hodinovém hraní, jo? Kdy já například hrál nějaké MMORPG a nebavilo mě. A kamarád mi řekl, jo, ty jsi byl teprve v nějaké začátečnické fázi a počkej, až tu budeš hrát 20 hodin, to bude jiná sranda. No jo, jenže já mám radši, když ta hra je zábavná úplně od začátku, kdy hned na začátku hry máte nějakou tu zábavu. Samozřejmě, ještě zvedeme tohohle týpka. Samozřejmě jsou i opačné extrémy, a nemůžeme ho zvednout, výborně. Jsou i opačné extrémy, kdy hra je zábavná při tutoriálu, ukáže vám nějakou hodinu nebo hodinu a půl hraní úplně super zábavy, super akce a poté dlouhé hodiny naprosté nudy, což je podle mě taky špatně. Doufám, tahle hra ale mě zatím nějak extra nesklamala, jako vypadá zajímavě, graficky to není zázrak, ale jak na grafiku nikdy extra nebyl. Pojď sem, umři bídáku, zhyni na smrt. Tak. Taky. Tady jsou ještě nějací další lidé, na mapě vidím, vpravo nahoře na mapě vidím, že mám jít trošku někam jinam, ale ok, tak asi, ok, už je stavět nemůžu, nevím proč. Tak a půjdu tam, kam mi ukazuje quest. Tohle video nechci dělat nějak extra šíleně dlouhé, chci jenom opravdu zhodnotit tuto hru. Prozatím, kdybych měl zhodnotit, zatím z toho, co vím teďka, na stupnici od jedničky, ale už jsem dvojka, parada. Když na stupnici od jedničky do desítky, tak bych to dal tak 6. Ale třeba se to zlepší. Nějaký trpajzlík, výborně. Complete. Parada, přijmeme si další quest. A můžeme jít dál. Hele, co tohle tenhle oheň? Můžu se tady postavím? Já hořím, jsem jako Jan Hus. OK. Okay. Ovšem, co se mi nelíbí, jak se postava pohybuje v combat modu. Já postavím tohle typka. Jo, všimněte si, když já zautočím na tohle toho zombíka, nebo skeletona typka, tak on se pohybuje tak trošku divně. Má ty prsty tak divně zdvížené, což se mi opravdu nelíbí. Ale dobře, to třeba to u jiných povolání bude jinak. Já ale rád hraju za mágy prostě. Máme tady poměrně hodně těhle. Máme kruh, nějaký kruh. Absolutně nevím, co s ním. Hele, tady něco je. Fajn, pokecáme s tímhletím týpkem. Ale, to je ten čert. Tahle trasa se mi opravdu nelíbí. Tahle trasa je jediná, která se mi v této hře vůbec nelíbí. No, kašlem na to. Jdeme zabíjet, proč ne? Musím říct, že zpracování této hry je pěkné. A co se týče efektu schopností, tak vím, že v pokročilých fázi opravdu ty efekty má výborné, na výborné úrovni. Což samozřejmě nemá každá hra, nikdy se stává, že kouzla vypadají trapněji na maximálním levelu. Jako, když měl tuhle hru zhodnotit opravdu regulérně, tak na to, že je tato hra zadarmo, tak působí docela fajn, je pěkná, jako nemůžu si stěžovat.
Není to nic revolučního, ale to jsem ani nečekal. OK, pojď sem zombíku, zhyni na smrt, umři. Ty taky, umři na smrt, pořádně, ale... Tak, odletěl, haha. Tady další chlapík, kterou můžu postavit. Šípy. Kdybych byl lučišník, tak mám už hodně šípů. Pojď sem, ty jeden. Ale já už mám vlastně druhou schopnost, což znamená, že já můžu přijít sem, mám, můžu to použít? To by měl být jakýsi mrazící ray frost, to znamená záření mrazu, by to mrazivé záření. A jakože já mám rád mraz, takže proč ne? Tak jsem trošku ztratil, ale greatsword, paráda. Tak jsem trošku ztratil notu mluvení. OK, nevím, co ještě více ukázat, protože nevím ani, kam jsem přesně v minulém videu došel. Prostě jednou se bojuju, nevím, co je mým cílem momentálně, ale tam mám otazník. Otazník by měl značit quest, že jo? Momentálně, jdu na druhou stranu, což otazník je kde? Otazník je tady, aha. OK, máme tady plnou archu, jak tak koukám. A co mi řekneš ty, chlapíku? No tak, continue. OK, tak... Dobrý, tak asi nic moc. Nedokončený quest pořád ještě. Level up, to znamená, jo, paráda. Klikneme sem. Jo, a tady si právě můžu zlepšit ty schopnosti, jak tak koukám. Já bych si zlepšil tenhle ten... Můžu to nějak vylepšit? Upgrade to rank 2, taky ne. Očividně to nejde. No, každopádně teďka se tím nebudu zabývat, protože nemá cenu tady dělat něco, čemu nerozumím a půl hodiny s tím zdržovat. Máme tady další skeletony. Jo, a ještě bych chtěl dodat, že možná máte dojem, že tahle ta hra se mi seká, což je samozřejmě pravda, ale na rozdíl od jiných videí, kdy se mi hra sekala, tohle není moje vina. Když jsem si četl kritiku téhle hry, tak jsem zjistil, že hra se seká i hráčům, co hrajou na hodně kvalitních, mnohem kvalitnějších počítačích, než mám já. A to nemám žádnou starou šunku. Takže je to opravdu asi nedoladěností hry. A přiznejme si, tahle hra ani není moc graficky náročná, takže by to nemělo takhle být, což je trošku nevýhoda, ale OK. Zas tak razantní to není. Jinak opravdu nevím, co tady dál dělat. Nevím, co tady vlastně teďka se po mně chce. Store arrow in a... Takže mám jakože prodat čipy v barelu, sakra, tak obchodovat, nebo něco takového obchodovat mám asi, co? To se po mně asi chce, pokud je to ten quest, broken, to bude tam dole. OK, tak když tam půjdu, když takhle teleportuje trošku rychlejší, když možná, že kdyby tady dali obyčejný kotul, bylo by to trošku lepší, protože tohle to trošku takové divné, způsobí to na mě trošku divně, OK. Tady někde by měl být ta možnost těch šípů. Barel. Parada, už jsem to udělal. A oni teďka bojují, fajn. Teďka pokud jsem s tímhle týpkem, teďka už asi už pro mě bude mít něco. Complete, parada. Výborně. Level 3. A právě napsal Lumin, D. Super Lumine, D, seš genius. To umím taky napsat, D. Aha, jo, tady ještě další questík, já bych na to zapomněl, díky Lumine. Já jsem měl nějaké tušení, že natáčím a chce být ve videu. More undead are attacking Neverwinter. They're boiling out of Castle Never and storming the Sleeping Dragon Bridge. If the bridge falls, takže půjdeme sem do toho kruhu. A myslím si, že opravdu video nechci dělat nějak extra dlouhé, takže udělám něco tady, co se po mně bude chtít, nebo pokud to teda bude, pochopím, co se po mně chce. Kill Undead Soldier 6, no tak to samozřejmě pochopím, co se po mně chce, tak nejsem dost takový blbeček, abych to nepochopil. Umřete, zhyňte, bídáci. Umři na cokoliv, umři na... nevím, něco. Umři na plešatost. Nebo umři na moc vlasu, to by bylo hrozně těžké. To už bych měl k tomu blízko já, jak se tak na sebe koukám. Teda nemyslím svůj postavu, ale opravdu mě. Dobře, takže pojď tady. Bum, do tebe, tak, zapíchni se do sebe meč, umři na smrt mečem. Mám zabitých, moment, už jsem to udělal, jo, OK. Ne, počkat, tak já musím sem. Paráda. Pokecáme s tímhle typkem. Jak se jmenuješ? Wilfred. Čau, Wilfrede. Hello again. F-ko. You're looking a good deal fiercer than when you washed up on the beach. Parada. Told you trying out by the fire would do you F-ko. Good. My mother always says, Já jsem zde a mám jít sem. Ne, you are here. Thinned out the skeletons enough that we should be able to slip through the gate safely. Tak zde jsem už ani v minulém videu nebyl. Já jsem předtím to ukončil trošku brzo, absolutně jsem nevěděl, co mám dělat. Teďka to bylo jednodušší, jenom jsem klikl na barel.
Takže co tam, co mi to ukazuje? They're in trouble. We must go to their aid. Jo, fajn. Pojďte se bojovat. Tap any direction to teleport away from enemy attacks. Enemy attacks. Okay, musím se vyhnout nepřátelskému útoku, tak koukám. No tak, pořádně, dvojka. Haha, dodge, jsem uhnul. Jsem uhnil, to zkoukal, jak jsem ti uhnil, co? Umřete, zhyňte na všechno možné, umřete na mor. To je nějaký další, Archer. They just keep coming. Jako tyhle ty efekty, co teďka tady kolem sebe mám, opravdu jsou velmi pěkně udělány. Tohle se mi líbí. To bych ho mohl zamrazit, že? Ten mraz vůbec nepoužívám. Takže sem. Umři, zhyň. Pojď ty šmejde jeden. Kde jsi? Tady. Tak. Zombie Router, ok. Těch tady asi je tak hodně. Undead Soldier. To zvládneme, prostě zničím vás tak moc, že to prostě nepřežijete, koukej na to. No tak, ty po mně budeš vyhrát mečem, jo? Si myslíš, že jsi frajer? Další zombie. Očividně mi tady bude pořád skákat s tým. Hodně mojich kolegů a kamarádů chce video, jak to koukám. Boom. Jo, tak teďka z něho dobře lítali čísla. Pojď ty z zombíku, já tě tak zhodím dolů. No tak já nezhodím dolů, možná můžu, nemůžu ho zhodit dolů. Počkat, ale kde on vzal? Co on je zač? On je, aha, okej, okay. On je jakýsi... Hele, on má look, image. Co je to za... Můžu se na něj nakliknout? Můžu. Tam takhle. Jo, to je ten Wilfred, haha, jsem vůl. Ale stejně by měl mít nějaké povolání, ne? To mě zajímalo, které povolání takhle může mít, ale opravdu tahle ta hra se mi celku líbí. Začíná mě dělat dojem, už nedávám 6 z 10, ale 7,5 z 10. Tak jo. Já chci dojít na konec tohohle toho mostu. Ty. Tě zmrazím. Jsem level 3. Což mi dělá radost. Bom, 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 umři, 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 ty taky, hele, nebudeš mi tady útočit na Wilfreda, je to můj kámoš, a já své kámoše bráním. Ty hajzlíku jeden, tak, okej, okay, je mrtvej. Tady je nějaký čaroděj. Já jsem taky čaroděj, tak si nedovoluji na kolegu, hele, počkej, če, uhnil, takhle, ať mě neublížíš, výborně. Umři, hele, počkej, víš co, dáme si facku, nechám takovou facku, že ti uletí hlava. Parada. Level 4, haha. Pojď ty, skeletone, utrhnu ti hlavu a hodím ti do obličeje, kde jsi? No tak. Dívej si na mě, když s tebou mluvím. No mám, jo, už mi konečně jdu trošku jak si nahoru. Jednička, když značku jedničku. Ty bogo, pěkné! Opravdu pěkné. Říká, jak jsem už jednou říkal, efekty téhle hře podle mě jsou velmi povedené. Přestože hra graficky není na nejvyšší úrovni, ale už se tady sakra opakuju a říkal jsem to už milionkrát. Jo, chápu, takže když se mi naplní ta ptákovina uprostřed, dole, tak bych měl být schopen použít schopnost. Takže uděláme to takhle. Jo, a teďka bude asi nějaký bosák, hnusák. Jo, videjko. Balindra! To bude nějaká milenka, nebo ne, aha, to bude... Naopak nepřítel. Ne, že Wilfredovi... On je mrtvej, kam letěl? Kam si letěl, sakra? Hraje si na Supermana, Wilfred. Wilfred si hraje na Supermana, na mě to tady všechno zbylo. Umři. Moment, já to na nemůžu z takové dálky, okej, okay, už můžu. Což je parada. Ne, jo, pomoc. Vyhýbej se, chlape. Tak, výborně. Tak, uhni. Ještě trochu. No tak uhni. Haha, parada. No a teď ochutnej mou zlost. To tě volalo, co to ti patří, ty jeden velký hnusnej, ošklivý, kličným. Tak, bum. Aha, myslíš si, že jsi velký a silný, co? Já jsem malý a ještě silnější. Bum, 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 bum. Omer, já chci ještě, ale jednou uplatnit ten velký let. Ne, kam jdeš? Hej, tak no tak ty životy, tak to spodělal tohleto, kamaráde. To spodělal, karamíde. Jo. To bychom karamídi nebyli. Já si do tebe ještě takhle postřílím, protože sakra jsem tě už měl jednou zabít. Uhni, chlape, Jo, to bylo. Můžu zmrazit. Umři. Pozor, teď jsem malem dostal dobrou čočku. A umři na můj tady ledový hněv. Casting. Haha. Dobře ho to složilo, to se mi tak líbí.
se těším, jak budeme mít této hře více kouzel. Tato hra na mě opravdu dělá dojem, přestože vypadá divně, jakože na první pohled. Musím říct, že tohle Cryptic Studio asi trošku změnili svůj přístup. Já bych řekl pravdu, možná je to první hra od nich, která mě opravdu hodně se mi líbí, nebo aspoň více než ty předchozí. Sakra, teď jsem dostal čočku, to nebylo pěkné. Umři ty vagabunde, jeden velký, hnusnej a potvornej, smrdí ti z... úplně odevšad ti smrdí. Fuj, takže vem si tohle. OK, F-ko. Já jsem to nevzal, jakože ne. Teď jsem vzal teďka všechno. Když přijdu k němu. No, tak jsem vzal všechno, OK. Paráda, jsem level 4. A za chvilku bych měl být asi za tímhle tutoriálem a... už jsem asi před hodně dlouhou dobou říkal, že ukončím video, že? Ne, zatím to má. Zatím mi to baví. Sorry, should have... You have to stop her. Lord Neverember... Moment, ale teďka jsem s tebou kecal, sakra, tak o co ti jde, chlape? Jo. Počkej, ty jsi mi umřel? Teď jsi mluvil ještě. Neverwinter. Jo, asi mám tutoriál za sebou. Doufám, že tohle přesně nebyl ten typ tutoriálu, který vypadá krásně a poté jsou hodiny nudy, protože to by opravdu mě velmi zklamalo. Tahle hra má podle mě velký potenciál a vypadá pěkně. Jinak, co se týče mého přístupu k MMORPG žánru, tak je to můj hodně oblíbený žánr. Nejsem takový ten typ MMORPG hráče, který by dával přednost jen jedné hře. Samozřejmě Guild Wars 2 pro mě je asi na vrcholu, ale baví mě jiné hry, hraju pravidelně jiné MMO hry tituly, takže proč ne? Občas si zahraju tohle. Tak jo, myslím, že jsme po tutoriálu, teďka bychom asi měli někam jít odevzdat quest. No a teďka se to seká. A tohle je přesně to, co jsem říkal. Tahle ta hra nevypadá, že by se vůbec sekat měla. Myslím si, že můj počítač je 100x nad úrovní této hry, ale někde na forech a různých diskuzích o této hře jsem četl, že opravdu se seká i lidem s lepším počítačem, než já. A už to možná trošku dobrý. Což opravdu asi problém. Takže co kdyby to mělo, nebo kdyby se to nedalo nějak vyladit, jo, tak by to bylo asi špatné pro budoucí hraní. Ale jinak myslím si, že tahle hra vypadá pěkně. Každopádně, teďka dojdu město. Tohle se mi hrozně líbí, protože ve většině MMORPG her, sakra, co se říká, ve většině MMORPG her vypadá město strašně malé. Tady působí, že to je opravdu velké město a mě líbí se mi ty seky. Opravdu to není moje vina, v této hře rozhodně ne. A teďka už ukončím video, ale ještě na začátek, hele, to je mimik? Co to je za mimika? Nevím, divné. Je, tady bude konec questu. Ne, jsem nechtěl, teďka chci pokecat s tímhle týpkem, ano. The Winter Festival. Tak jo, než video ukončím, tak bych chtěl ještě tak nějak zhodnotit tuto hru. Nejdříve klady. Já se odstoupím trochu dál. Nejdříve klady. Na této hře se mi líbí, že má hodně originálně vytvořený systém ras a povolání. Opravdu rasy a povolání, které tady jsou podle mě velmi pěkné. A velmi, no, rasy až tak originální nejsou, ovšem jsou udělané způsobem, který je originální, což se mi líbí. Povolání také. Ti jsou opravdu hodně pěkný, teda až na toho Weapon Fightera, který má kolejnice místo meče, ale okej, okay, to by docela šlo, to se dá přežít, nikdo mě přece nenutí za něho hrát. Grafické zpracování hry sice není úplně nejmodernější, přiznejme si, je to trošku starší, ale vypadá pěkně, mně se celku líbí, jak to udělá. Mohl bych to trošku přirovnat ke Guild Wars, s tím rozdílem, že to je trošku více retro, tady tohle, ale jinak graficky mi to přijde trošičku jako starší typ Guild Warsu. No a co týče záporu, nelíbí se mi optimalizování této hry, protože opravdu to sekání není fajn a pokud s tím výváři něco neudělají, tak by to mohlo být docela špatné. Také se mi nelíbí, že boje někdy můžou působit trošku stereotypně, Alumin mi opravdu ukazuje, že existuje i jiné MMORPG jménem The Lord of the Rings Online, takže možná bude video i na The Lord of the Rings Online. OK. No, takže pokud hledáte nějakou free-to-play MMORPG hru, která by měla opravdu dobře udělaný příběh, dobře udělané efekty a nechcete nějakou extra grafickou kvalitu, tak si myslím, že zrovna Dungeons & Dragons Neverwinter je opravdu volba pro vás a mohla by se vám dost líbit. Nevím, jestli u této hry zůstanu, mně se vcelku líbí, ovšem to už záleží, jak se tahle ta hra povede. Teďka ještě dneska budu hrát a uvidím, jak to bude dál. Každopádně to je ode mě všechno, já jsem moc rád, že jste se na tohleto video dívali, doufám, že vás bavilo, tohle bylo opravdu takové seznamovací video se hrou, nebude na tuto hru více videí, upozorňuji, že ne, bude to opravdu takové volné video, nebo chcete-li gameplay, no a já budu opravdu moc rád, teďka jsem se trošku zamotal, já děkuji, že jste se dívali a budu moc rád za každý like nebo odběr a nashledanou u dalšího videa.